Poprosím o hodnocení toho dnešního utkání, nejlepšího střelce dnešního utkání Davida Béma z 20 body. Tak dneska bylo to naše první utkání a prosím, že nás byla taková první zkouška. Máme mladý tým, který není moc zkušený, je to hodně hráčů, první zápas v nízký soutěži nebo jsou hodně mladý. A i trenér náš hodně mladý, takže pro nás to bylo takový, že jsme chtěli vydobít nějaký respekt toho té lize a chtěli jsme ukázat, že když jsme mladý tým, tak máme o co hrát, takže se tady nejsme jenom nějakou zkouška. Takže celkově ten zápas udělal tak, jak jsme se očekávali, chtěli jsme hrát rychle, věděli jsme, že hrajeme se starším, pomalejším soupeřem, takže jsme chtěli hrát rychle, agresivně a myslím, že to s námi bylo. Tak, u mikrofonu máme i trenéra domácích, Francesca Tabellino. It's your turn. Good evening, everybody. About the game tonight, we're really happy. First of all, because people that were here, like watching the game, I think they enjoyed. They had fun, and that's exactly the reason why we do this job. That's the reason why we play basketball. So hopefully, there will be other friends that will help their friends and some other people will join us here at Folimo. It will be really nice for us. Second, today we wanted to put on the first break of our season of a wall that we expect to be tall, like big wall. And we are the youngest team in the league. We have young guys, we have two American players straight from the college. Me, include me, I'm a rookie of the league. And so mainly we want to create in the Czech league, in this basketball environment, we want to everybody respect us. And the way we chose today, complete, to play brave, to play daring, to play tough, was the right way. It's just the first break, as I said, but we are really happy we had it. Thank you. Poprosím o zhodnocení toho dnešního utkání trenéra hostí Lubomíra Peterku. Pak USK vyhrálo naprosto zaslouženě. My jsme měli relativně v prvním poločase dobrých, velmi dobrých 15 minut, ale posledních 5 minut prvního poločasu z USK vytvořilo 10-bodový náskok, který v podstatě pak kontrolovalo i v druhém poločase. My jsme se bohužel nedokázali vyrovnat s velmi agresivní tvrdou hrou USK a to myslím, že byl klíč, protože jsme měli 23 ztrát. Spoustu z toho byly body přímo do koše a to nás, a neměli jsme ani zorganizovanou útočnou hru a to nás prostě potopilo. Takže USK gratuluji k prvnímu vítězství. Tak poprosím tě taky zhodnocení toho dnešního utkání. Takže USK, no, jeli jsme sem bohužel bez scoutingu, neměli jsme žádný videa vlastně na USK, protože všechno prehráli v cizině, neměli jsme žádný videa, jak hrajou se ty, jaký jsou ty hráči a takhle, jediný, co jsme věděli, že se budou vyznačovat mladým agresivním stylem hry, což předvedli nějakým pressingem, kdy jsme my dělali hloubý, velký ztráty, my jako zkušený tým nemůžeme si dovolit takto ztrátit malou. Co říct, hráli prostě svoji hru, my jsme se bohužel zkoušeli hrát tu stejnou, co oni, ale to nám nesvědčí, jak je vidět, takže dobrý zápas, diváci přišli super, Polimanka skoro plná, takže jen tak dál.